Kapitola 13. Šampion, šampion. Za týden nastal konečně čas, kdy se v Římě slavili narozeniny císaře Hadriána. Celé město překypovalo zvuky a barvami. Ze všech oken visely barevné prapory a květinové girlandy dolů do ulic. V nich tančili a zpívali šťastní občané. Největší a nejhlučnější oslavy se konaly v Koloseu. Tam bylo vždycky víc než živo. Ale tentokrát bylo Koloseum nacpané dychtivými, vzrušenými diváky. Jásali nad každým tančícím medvědem. Každé žonglující opici, ano, měli tam žonglující opice, tleskali, až se stadion otřásal. Když Řím slavil, tak se vší vervou. A všichni, od senátorů po otroky, byli rozhodnuti užít si to. Hluboko v útrobách Kolosa byla ale jiná atmosféra. Julius a jeho přátelé seděli, zírali na podlahu a téměř ani nezvedli oči. Panovala tam nálada jako na pohřbu. I když místností každou chvíli otřásl mohutný ryk davu, až jim ze stropu padala na hlavy omítka. No, rád jsem vás všechny poznal, povzdychl si odevzdaně Felix. Hele, ozval se Julius, my víme, že všichni umřeme, ale nemusíš to rozmazávat. No tak, Cornelius mávl mečíkem, zvládneme to. Další týden tréninku z nás udělal neporazitelné smrtící stroje. Nikdo ho neposlouchal. Proti nejsilnějším gladiátorům z celé říše nemáme šanci, zavrčel skřípný Milus. To už si rovnou můžeme lehnout a nechat je, ať s námi skoncují jednou proždy. Julius si pozdychl a znovu se proklel za to, že si před pár týdny tak hloupě spackal život. Jak si mohl namlouvat, že to na světě zvládne jen sám? Co by teď dal za to, kdyby mohl být se svou rodinou? Třeba mě přece jen přijdou zachránit, zadoufal nahlas. Na to vem jet, že se tě snaží najít, utěšoval ho Cornelius. Moje rodina je možná taky hledá. Právě v tu chvíli vešel dovnitř maličký Plinius. Tady je ale veselo, prohodil a přejel pohledem po jejich obličejích. I když netvrdím, že mě to překvapuje, u takové bandy posaroutků. Plinius na ně byl pořád naštvaný, že se pokusili utéct a nic mu neřekli. Dokonce ani jeho starý kamarád Milus. No ano, Milus, nejslavnější útěkář v Římě s dlouhou historií neúspěchů. Vrátil se na ubikace nejdřív ze všech. Sebrala ho hlídka ještě před Kolosem. Radši byste se měli zpamatovat, protože dneska budete čelit pěkně tvrdým protivníkům, dodal Plinius. Já se ničeho nebojím, prohlásil vítězoslavně Cornelius. Mám bederní roušku, která mi nosí štěstí. Štěstí? Jak může Plína nosit štěstí? Odfrknul si Julius. Jsem rád, že se ptáš, odpověděl Cornelius a přisunul se blíž k němu. Julius si povzdychl. Takže, dneska je jarní rovnodennost, začal Cornelius. Rovno co? Podivil se Julius. Rovnodennost. Ta nastává, když jsou den a noc stejně dlouhé a bohové se na svět dívají schovývavě. Počkej, pípl Felix. A víš jistě, že ta jarní rovnodennice noší štěstí všem? Ne, určitě, chvástal se Cornelius. Bohové se na mě usmívají. Když jsem si ráno oblékal rouškou, přeskákala kolem žabka a kvákala přitom. Toho, přátelé, je znamení toho, že mi bohové přejí štěstí a všechno dobré. To je znamení, že si trouba. Než stačil Cornelius odpovědět, ve dveřích se objevil člověk. Tak se loučím, vy neschopní idioti. Byl to samozřejmě Septimus. Ale neměl bych být na vás tak drsný. Díky tomu, že jste vydrželi až do dneška, jsem na vás celkem slušně vydělal. Přišel k ním a přijel po nich vzteklým pohledem. Pokud byste nějakým zázrakem přežili, což se nestane, neopovažte se ještě někdy ukázat ty svoje smradlavé, špinavé, šeredné ksichty u mého prahu. Vyjádřil jsem se jasně.
No. A byl pryč. Zmizel tak rychle, jako se objevil. Přibouchl za sebou dveře. Víte, že mi ten starý bručohun bude vážně chybět? Ozval se Felix. Jedno se mu musí nechat, přidal se Julius. Vždycky tak příjemně voněl. Zadunělo mohutné zatroubení, po němž následoval mocný řev. Když se prach usadil, Julius měl pocit, jako by mu žaludek padal do hluboké studny. A je to tady, řekl. Zlomte past.